nás čeká třetí box a tím bude Panini Zenit 2010-2011. Pětkrát v balíčku, 10 balíčků v boxu. A jak jsme říkali, nebo zbavili jsme se o tom ve skupině, rozvalo se nás teda asi jenom 5, ale velkou kartu z tohohle budeme rozebírat a budeme z toho vyndávat tu malou. To je tato. Necháme si ji nakonec. A podle té malý budeme dávat týmu. To znamená, že když na velký bude Ottawa, rozebereme Ottawu. A když na malý bude Anaheim třeba, dáme kartu Anaheimu. Zelené z Anaheimu. Mike Green. Jeremy Renick Philadelphia. Karton. Jussi Jokinen. Andrew Lett z Atlanty. Atlanta potažmo, myslím, Winnipeg Jets. Máme Mariana Gáboríka. Sydneyho Crosbyho z Pittsburghu. Patrika Kejna. Petera Forsberga z Colorado. A tady první. Grace is the World goalie Jimmy Howard. Pod tím je ještě jedna kartička a ta si myslím, že je hodně dobrá taky, protože je to jersey karta Jamesa Neela z Pittsburghu. Limitace 38299. Pěkný, pěkný. Já se omlouvám, jsem se toho trošku zaskočený, tohle, jak jsem říkal, už je to moje premiéra Zenitů. Takže pokud nikdo zná líp jak já, tak se omlouvám, že je to takový, jaký to je. A tak, třetí balíček, Tim Thomas, a tam máme něco barevného, co si necháme nakonec. Teď jsem vyhodil karton z toho, takže jak jsem říkal, Tim Thomas, Brett Richards z Dallasu, Patrick Morlo San Jose, Tim Thomas. A hned dvě za sebou a je to Claude Giroux na Ruby nebo Red, jak se to jmenuje tato karta, nevím, Red Parallel nebo něco, každopádně je to Claude Giroux. A ještě jedna a to je pro Calgary a je to nějaká mozaika, tady čtu, Mikael Backlund, Mika Kiprusov a Jerome Higgin z Calgary Flames. A Calgary mám já. Takže UPO, první hit. No, Zenity se mi teda, musím říct, že taky zatím moc líbí. Asi tenhle ten produkt budu odvírat častěji. Tady máme Coreyho Perryho z Anaheimu, Tomáš Kaberle Boston Bruins, Brett Hull Dallas Stars, Kartonik NHL, Jeff Carter Philadelphia a James Višňevský Montreal Canadiens. Ty karty jsou opravdu moc hezký.
Dan Hamhuis, Vancouver, Tomas Vaněk, Buffalo, Dave Schultz, Philadelphia Flyers, Carton, Milan Lucic, Boston Bruins, Mikko Koivu, Minnesota Wild. A nás čeká posledních 5 balíčků, plus velká karta bonusová. Marc-André Fleury, Pittsburgh Penguins, Brad Burns, tady jsme měli trošku překvapení jedno, odhodím kartonek, tak to zkovám. John Tavares, Niklas Lidström a Vancouver Canucks, Chasing the Cup, Daniel Sedin. Tak Michale, snad se povedlo a budeš spokojený s svým prvním breakem. Teď jsme to tu zrovna s kolegou řešili, než jsme odevzali ten box, že bychom ti mohli něco vytáhnout, tak prosím. Tak a my jedeme dál, zase vytáhnu karton. Niklas Bäckström, Washington, Tim Jackman, Calgary, Tomáš Vokoun, Florida Panthers, já myslím, že řadovka, která neurazí. A! No, pojď sem, pojď, beruško moje. Oliver Ekman Larsson, výborně, Phoenix Coyotes, hard sign karta, nádhera. Limitace 73,498, no tak, zaplať pambu za ty dary. A ještě tu máme jednu kartu, Ryan Getzlaf, Anaheim Mighty Ducks, všechno nejlepší. Pěkně. Gifted Grinders. Nádhera. Tak tenhle ten balíček byl extra dobrý. Tak a jedeme dál. Michael Camilleri. Brian Boucher. Šup. Vojtěch Volský, New York Rangers. Patrick Kane, Chicago Blackhawks. Curtis Jones, St. Louis Blues. A Winter Warrior, Evander Kane. Je to, myslím, že jersey karta. A patří Winnipegu Jets, protože Atlanta přešla na Winnipeg, myslím. Ještě z kontrolu, ale měla by to být karta pro Winnipeg Jets. Tak je, moc hezká karta. Moc se mi líbí. Bez limitu teda. Tak, poslední dva balíčky. Tady máme Aleše Hemskýho, Edmonton Oilers, Erika Johnsona, Colorado Avalanche, Mark, teď nevím, jestli je to Dekanik nebo Oekanik, to je tak špatně napsaný, ale je to každopádně National Predators a je to karta limitace 93999. Nevím, jestli je to Rokíčko nebo asi jo. Tady ještě máme Mikea Richardse a Careyho Price. Pohovu se teda projet, jestli jsem nějaký roky nevynechal. Poslední balíček, ještě před velkou kartou. A tady se nám skoval Ryan Getzlaf, Martin St. Louis Tampa, Kelly Hrudy z Los Angeles. Pěkný. To je opravdu pamětný. Kartonek, Dustin Brown a Henrik Lundqvist z Rangers. Tak, já ještě zopakuju, co jsme teda tady vytáhli. Tady máme asi to roky, teda Mark Dekanik. Jersey karta Winter Warriors Evander Kane. Gifted Grinders Anaheim Ducks Ryan Getzlaf. Oliver Ekman Larsson Hardsign asi roky. Verze tady mi to přijde, ano. Daniel Sedin, Chasing the Cup.
Tady máme tu Red Parallelku, Mozaika, Calgary Flames, Backlund, Kyprusov, Iginla. To je ta červená paralelka, Claude Giroux. Gifted Grinders, Jersey Karta, James Neal. Chase of the World, Award, Cody, Jimmy Howard, Detroit Red Wings. Tak já ještě rychle, ale opravdu v rychlosti projedu, jestli jsem teda tady nevynechal nějakou tu rookie kartu, ale já myslím, že už ne. Ještě rychle dostaneme, aby to video nebylo moc dlouhý. Tu velkou kartu. Tak, a jdeme na to. Jak jsem říkal, první velkou budeme trhat, ať je to jakýkoliv tým. A je to Boston Bruins, to už vím teď. Takže Oldo, bohužel. Je to Cam Neely. A teď jak to trhnout. Já bohužel tady... Já tady... Mám, že to nějak rozničím. Bych hrozně nerad. Opatrně. A už ji máme, už k nám leze. A je to zase Branešvil. Andres Lindbank. Podpisovka. Hroký karta. Tak to snad není možný. A limitace 89/99. Tak já si myslím, že jsme udělali moc dobře, že jsme to teda roztrhli tu kartu. A Nashville Predators zase prostě nezbývá, než pogratulovat. Tak, to byly Zenit 10-11.